U příležitosti Anime Festu vyšel letos první díl Yuri Manga Jednou rozkvetu i já. My se dneska podíváme na další známé manga série tohoto žánru. Začínáme právě teď. Třetí červencový týden byl netrpělivě vyhlížen filmovými fanoušky napříč státy i kontinenty. O divácký zájem se totiž perou dva z nejočekávanějších filmů roku. Tím prvním je drama Oppenheimer Christophera Nolana a tím druhým komediální satyra Barbie. A ať to zní jakkoliv šíleně, všechno momentálně napovídá tomu, že obojí jsou skvělé filmy. Jak to vidíte vy? Dejte nám vědět do komentářů, který z nich přitáhl do kina vás. Nedávno u nás vyšla manga adaptace V horách šílenství Howarda Phillipse Lovecrafta. Mrkněte na život a dílo zakladatele hororového žánru v medailonku, který si pro vás připravil Honza Potměšil. Čtenáři mangy dobře vědí, že co se žánru týče, je to nevyčerpatelná studnice a oblíbenost různých žánrů se v průběhu let samozřejmě různě mění a vyvíjí. V posledních letech pak zažívá stále větší boom manga s LGBT+ tématikou. Historie LGBT v japonské popkultuře je nepřekvapivě temnějšího rázu. Od stereotypních vztahů v mangách, které často nebyly odrazem reality, za to však byly plné předsudků japonské společnosti, která viděla jiný vztah než muž a žena jako nepřirozený, začali mainstreamoví autoři ustupovat až v 90. letech, kdy se začala objevovat díla, která nekončila pro hlavní hrdiny tragicky. Díky zrealističtění příběhů a vztahů se čtenář do postav dokázal konečně vcítit a popularita LGBT příběhů rostla. My se dnes podíváme na žánr Yuri, tedy příběhy zaměřené na milostné vztahy mezi dvěma ženami nebo dívkami. Momentálně se na špičce popularity v tomto žánru, ať už na manga nebo anime žebříčku, několik let drží Jednou rozkvetu i já. Anime mělo premiéru v roce 2018 a sklidilo velký úspěch a Krev Manga, jak už jistě víte, vydává tuto manga sérii společně s projektem Anime Festí přípravka. Za pár týdnů dokonce dorazí i druhý díl. Podívat se můžeme i na další divácky oblíbené anime série, jako jsou například Yuru Yuri a dramatická záležitost také ze školního prostředí Citrus. Anime série Aoi Hana si diváky zase získala díky krásnému vyobrazení první lásky v realistickém světle bez zbytečného fanservisu. Autoři LGBT plus mang se nebojí zajít do problematiky psychických problémů, se kterými členové této komunity často zápasí, takže není překvapivé, že se tato tématika často objevuje i v mangách. Silně téma psychologických poruch probírá například autobiografická manga Sabishi Sugite Lesbian Fuzokuni Ikimashita Report neboli My Lesbian Experience with Loneliness, kdy 28-letá hlavní hrdinka, potažmo autorka mangy, zápasí s depresí a poruchou příjmu potravy, které se u ní vyvinuly mimo jiné kvůli velkému tlaku od rodiny a okolí, aby byla normální. Jak bylo řečeno v úvodu, manga je zkrátka studnice různých žánrů a nebojí se i toho jít v některých tématech na dřeň, což je jedině dobře. Čtenáři tak mohou najít útěchu v tom, že někdo prožívá stejné životní útrapy jako oni a třeba díky tomu najít sílu, kterou potřebují k tomu, aby se svými problémy lépe vypořádali. A jak to máte vy? Inspiroval vás někdy nějaký příběh natolik, že vám to doslova změnilo život? Tento týden hrajeme o první díl mangy Jednou rozkvetu i já. Soutěžní otázku najdete v popisku videa. Přejeme hodně štěstí.
Manga má spoustu dalších podžánrů se speciálními názvy. Při přípravě téhle epizody jsme narazili na internetu na diskuzi, kde se fanoušci baví o tom, jaké další žánry by měly vzniknout na základě opakujících se reálí, a někteří z nich se trefili přímo do černého. Poslouchejte sami. Vytváříme velmi nerealistické situace a nazýváme je slice of life. Mohli bychom do této série vložit nějaké úsilí tím, že bychom napsali poutavý příběh, vytvořili skupinu roztomilých postav nebo věnovali hodně času budování světa, ale takové věci se neprodávají, takže tady jsou namísto toho nějaká prsa. Tato studentská rada ve skutečnosti ovládá celé město. Ne celou zemi, ne počkat, celý svět. No, já myslím, že určitě přijdete ještě na nějaké další. My se rozhodně těšíme na komentáře. Dnešní rozkvetlá epizoda je u konce. Doufám, že jste si ji užili stejně jako my. Jestli jo, dejte nám odběr, dejte nám like, nezapomeňte na naší soutěž. A my se budeme těšit zase příští týden na viděnou. Ahoj!